Ahoj, vítej v Motivárně. Mým dnešním hostem je terapeutka laskavým dotykem, Simona Hojdiš. Ahoj, Simi. Ahoj, Peťka. A Simonko, ty pracuješ především s těhotnými, s miminky, s ženy po porodu především a zpracováváš limbický otisk těch tady lidí. Je to něco, co jsi chtěla dělat vždycky, ta práce s dětmi nebo s lidma? No tak konkrétně úplně tady ten výsledek k tomu všemu samozřejmě tím životem běžel. Obrovská láska k dětem, už od mala. Obrovská láska, takže to nastavení toho života, to poselství k těm dětem tam bylo velmi silné. A tak, jak my si myslíme, že tím životem zvládneme i školu a všechno, aby plynulo k tomu vysněnému snu. Být paní učitelka ve škole, utírat snoplíky a dupky těm dětem, to samozřejmě tento sen se neuskutečnil, i když dnešním největším záměrem je laskavý dotyk k těmto dětem a dotýkat se jich i přes bříško maminky, což je pro mě neuvěřitelný zážitek, být v tom kontaktu. Je to hodně hluboký dotyk a laskavost k tomu páteři. Takže ty jsi původně byla učitelka nebo jsi chtěla být učitelkou? Já si myslím, že učitelka, spíš průvodce. Dneska už jsem průvodce. A dřív? Paní učitelce jsem se nikdy nedostala, protože záměr života nebyl, aby člověk byl vystudovaný a zůstal v programech a v matricích a naučených systémech, protože víme, že v dnešní době je hodně dětí indigových, křišťálových, světelných, diamantových, hvězdných a moje nastavení je indigač, takže ta rebelie k systému a k poselství mé duše absolutně nevedlo k tomu, abych cokoliv vystudovala a měla maturitu anebo nějaké jiné hlavní vzdělání. Mojím vzděláním je život a hluboké vnímání přes srdce. Co se v životě stalo, ve tvém životě tak zásadního, co tě vlastně navedlo k tomu, co děláš dnes? Většina žen, se kterými vedu rozhovory, když se jich zeptám, kdy přišla ta změna, co se stalo, zareaguje stylem, narodili se mi děti. U mě se taky narodili děti, Simče se asi taky narodili děti, předpokládám to tak správně. Obrovská změna je vnímat děti blízkých, obrovská změna je vnímat děti vlastně mé sestřičky, která měla jako první dítě. A dostat se až k vlastnímu dítěti, to je obrovská cesta poznání sama sebe jako ženy. A tím největším boom a třeskem života byla opravdu rána, že když dítě má 8 měsíců a začne se stavět, protože je velmi silné, statné a zdatné, a stane se okamžik, kdy během vteřiny se změní život, že se stane pád a ten pád na hlavičku, takže vznikla epilepsie. Toto je pro každou ženu takové to hluboké a znovu zrození se do reality, znovu zrození se do pravdy, kdy neuhneme té pravdě, že se něco děje. A ten největší krok bylo si to připustit, že nějaká diagnoza je, připustit si, že je třeba s tím něco dělat. A tak, jak žena rodí své dítě a ne personál v porodnici, tak i toto bylo, že uzdravení mého dítěte mohlo vzejít pouze a jedině ze mě jako z matky. Je to hluboké vnímání, že diagnoza dítěte je hlubokým poselstvím pro celou rodinu, hlavně pro rodiče a pro matku. Jakákoliv diagnoza dítěte je vyzrcadlením stavu matky, vyzrcadlením okamžiku početí, vyzrcadlení celého průběhu těhotenství, vyzrcadlení před porodem, porod a po porodu. Vzhledem k tomu, že mi v té době bylo 22 let, toto všechno jsem nebyla schopna obsáhnout jako nyní, ve svých 46 letech. A za to velmi děkuji, za tu mladost, tu naivitu, tu houževnatost, tu sílu, si nevzít tu volbu.
tu volbu hrát hru s psychologií, hrát hru s neurologií. Obrovské štěstí a radost jsem měla v učitelích, které nás doprovázeli, lékaři a psychologi, kterým do dneška děkuju za to, jak se k tomu všemu stavěli. Velká revoluce. Vnímat matku, která vnímá, že s nastupující epilepsií, s nastupujícími záchvaty, může žena vnímat opravdu zrození svého dítěte každým dnem. Každý záchvat epileptický, zapadnutí jazyčku, fialová tvářička a křeče, a znamenají, že se znova zrodí to dítě, znova zrodí to dítě a tím se znova zrodí matka a znova zrodí vědomí, jak toho dítěte, tak té matky. Takže my jsme procházeli opravdu dvakrát, třikrát v týdnu záchvaty a v té mé mladosti bylo úžasné chytnout toto, že neurolog přijmul toto, že jsem záchvatům začala říkat Janky, takže mi dítě procházelo Janky, takže se zjančil. A procházeli jsme tím, že jsme nebyli třeba v čekárně, kde byly hodně postižené děti. Tím pádem tam nevznikala jako kdyby ta matrice, že se viděla, jak se chovají ostatní děti. Obrovské plus bylo, a to se všem omlouvám, že nebyl internet, nebyl Google, nebyly knihy dostupné. Tím pádem já jsem se nedostala do ničeho, abych tuto diagnózu mohla více pitvat. A nedostala jsem se k bližším informacím v té době, protože to byl 93. rok, kdy se narodil. Takže jsem nedostala dostatek informací, abych zabředla do té diagnózy a podařilo se mi naopak vnímat, že jako maminka srdcem, vnímáním, laskavým dotykem vím, kdy ten záchvat přijde. A po konzultaci s neuroložkou, které do dneška děkuju, s paní psycholožkou, které do dneška děkuju, jsem se dostala k tomu, že jako máma vnímám, kdy má dítě záchvat a začala jsem vnímat, že s tím záchvatem umím pracovat. Umím pracovat jako máma, že intervaly těch záchvatů, které samozřejmě šly do většího používání léku, tím pádem přestal být oční kontakt, dítě bylo spavější, velmi přibíral. Otupené. A začala jsem vnímat, že vlastně ztrácím kontakt se svým dítětem. Takže přišla obrovská síla znitra. Když vím, že má přijít záchvat, vím, že se v té hlavičce, v napětí, v prostoru něco tvoří, že jako máma s tím umím něco udělat. To bylo obrovské medicína znitra, z vědomí, z prostředí, úplně já nevím odkud všeho. Že se mi podařilo, že dítě nemělo záchvaty dvakrát, třikrát v týdnu, ale dva, tři za měsíc. Tím pádem se začaly snižovat léky a toto se třeba událo po dvou letech. Takže když jsem tady tohle všechno konzultovala s lékaři a s psychologi, tak to bylo o tom, že jejich tvrzení bylo, že dokud ten mozek není velký, dokud není magnetická rezonance, ty léky se nesmí snižovat. A ve mně jako mámě rostla obrovská síla v tom, že ty léky se dají snižovat, když vlastně těch záchvatů bude málo. A to, co někdo nazývá osvícením, to, co nazývá přerodem, bylo obrovský skok do neznáma a obrovská důvěra v to, že to zvládneme jako tým. A vy jste to zvládli? A my jsme skočili. My jsme sami samovolně začali ty léky, ten balíček léků snižovat. Na to, že mi bylo 23, 24, opravdu dneska klobouk dolů. Před Simonou, která byla hodně mladá, bez Facebooku, bez Googlu, bez kurzu Spirit, bez meditací, opravdu jenom uvnitřněním sebe, obrovská pomoc rodiny, obrovské vnímání rodiny, tady toho všeho, protože každý člověk by měl mít to největší oporu v rodině, těch nejbližších, a ta tam byla. No a dnes Mareček. Mareček, no dneska je Mareček o tři hlavy větší než já. A v ruku silnější než já. Podařilo se nám a po těch třech letech vlastně snižovat léky rok, protože tady ty léky jsou opravdu velmi návykové. A ve čtyřech letech mé dítě zvládlo epilepsii hodit za hlavu. A narovnávat sebe, narovnávat mě, narovnávat celou rodinu. A bylo to tak obrovské poznání,
že život tvoříme našima myšlenkama, že žijeme naše myšlenky. Osvobodit se úplně od nějakých diagnóz, osvobodit se o to, že nějaká diagnóza, nějaká věc je daná. Vše se vyvíjí. Takže můj syn má dneska 25 let, je 4 měsíce šťastným tátou syna. Epilepsie se nám nevrátila. Všechny nás vychovala a kdyby mi někdo řekl v tom věku, 23, 24 let, že to je můj největší dar života, jeho diagnoza, tak ho asi hodně rychle vyprovodím ze dveří. Ale dneska to vím, že toto byl nejdůležitější odrazový můstek k tomu, kým dnes jsem, co dnes dělám, co tvořím, čím žiju, co dýchám. Ty jsi mi říkala, že si potom ještě chvíli pomáhala rozjíždět filiálky nějakého velkoobchodního řetězce, což je vlastně úplně v sporu s tím, co děláš teď, že? Takže zase, opět ta sama otázka, co se stalo? Že jsi se začala věnovat laskavému dotyku naplno. Z tady té zkušenosti žít klasickým životem. Takový nadherný třpit, třes, vědomí, extáze v hlavě, zastavení myšlenek, vnímání, že se někde něco chystá. Něco se chystá, někdo se chystá, něco se chystá. Něco přichází, něco obrovsky velkého, jak byl na oceánu, a to něco obrovského bylo vlastně vědomí duše mé dcery, která už, dneska už to vím, 2 roky před početím, už o mě věděla, už si mě vybrala, i tatínka. A touto začalo, no, to vnímavou duší dítěte, křišťálového dítěte, kterým je nejdůležitější slovo v životě miluji tě. 2 roky čistila maminku, aby vlastně její duše mohla v té mamince být. Je to hluboké poselství mé dcery, aby vědomé početí těchto dětí už bylo daleko dříve, než jsou počaté vědomé. Ta maminečka připravená. A to hluboké čištění znamená mysli. Tělo si umíme vyčistit jogou, ajurvédou, dneska máme milion příležitostí, ale detoxikovat mysl, zbavit i toxinů a návyků a zaběhaných kolotočů mysli, toto je hodně důležité pro každou mámu, protože ty vysokovibrační, vysokofrekvenční děti, které nyní přicházejí, potřebují, aby ty mámy měly opravdu čistou mysl, zastavit mysl, rozbít všechno, co jsme věřili, co do teďka fungovalo, rozbít na padrť všechny ty kameny, všechny zajeté cestičky, všechny zdi, všechny okna, všechno rozbít a začít úplně od nuly, aby tyto děti jsme vůbec tady udrželi v naší přítomnosti. Já mám velice podobnou zkušenost s druhým synem. Taky jsme je čistili, takže přesně vím, o čem mluvíš. Takže ona vlastně v tobě už nastartovala tento proces nějakých čeho? Meditací, nacíťování? Čistá mysl. Tam ty děti potřebují opravdu to, aby my jsme je nenutili a nežili to, co my jsme zvyklí a zažité procesy a programy a karmické zátěže a tady tyhle věci. Takže tady ty děti a... Oni nechtějí, abychom dělali věci, protože se to tak má. V žádném případě. Prostě nás učí dělat věci, protože je tak chceme, protože to tak cítíme. Hodně ten přítomný okamžik, že ty děti jsou vlastně nastavené takhle, že fungují v tom přítomném okamžiku tady a teď. Což je velmi pro nás v neučitelném systému těžké. A tím vzniká znovu přerod, znova zrození, znova nalezení sami sebe. Ano. Takže tato generace nových dětí opravdu nás učí a nutí změnit sami sebe, protože na nich není co měnit.
na nich není co měnit, oni už si jdou tou svojí cestou sami. Oni si přizpůsobují nás. Tak, oni si přizpůsobují nás. No a Simonko, prosím tě, kdy si, jestli dokážeš určit, kdy jsi poprvé začala poskytovat nějaké terapie? Nebo kdy tě to třeba vůbec poprvé napadlo, že bys mohla něco takového dělat, že si otevřeš vlastní, tady tenhle ten nádherný prostor, ve kterém teď jsme, kam za tebou budou chodit maminky, třeba s miminky, těhotné ženy, a kdy se tomu budeš věnovat, kdy budeš učit vlastně ženy o tom, jaké děti dnes jsou a co potřebují, aby se s nimi vlastně naučili, když to řeknu, nehezky správně zacházet a podobně. Kdy ti to napadlo? Nebo kdy to přišlo? Když ta Anetka už měla rok a půl, dva roky, tak vlastně to bylo takový ten jemný dotyk, jako už můžeš, mámo, už můžeš. A začalo to všechno přicházet úplně přirozeně. Měla jsem obrovské v životě štěstí na úžasné lidi kolem sebe. Úžasné lidi kolem sebe. Nejzásadnější setkání bylo s Grigem Minasianem, který je nejenom masér, ale obrovský člověk. Úžasní lidé, kteří viděli ten tvůrčí potenciál, který ve mně je, a povzbuzovali. Obrovská změna v životě nastala, když po té maséřině, po tom dotyku, a vlastně mě Grig nastavil, že jsem dobrý masér, ale velmi jemná, a že se mám otočit na kraniosakrální terapii. V té době jsem vůbec netušila, kam jdu, kam mířím, kam mě to povede. On si byl jistý, že se v tom najdu, jemu za to děkuji. A šla jsem si svojí cestou. Poznala jsem v životě hodně lidí, kteří přednášejí a učí a jsou průvodci kraniosakrální terapie. Poznala jsem úžasné lidi, úžasné učitele. A nejdůležitější bylo se naučit opravdu těch základních 10 uchopů, tou palpací. Ale co člověk potřebuje při každé terapii, je poslouchat sám sebe. A spousta lidí má otevřené šanely, spousta lidí umí nějaké terapie, když nemáme otevřené srdce a v dnešní době 2018 nejdeme svoji cestu z duše. Je to krásný život, ale není náš, protože všechny naše děti žijí pravdu a žijou sami sebe. Tím je ten obrovský rozdíl. Oni žijou sebe. My žijeme návyky, programy a vše, co si myslíme, že jsme my. Až se zbavíme toho, co jsme, myslíme, že jsme my, přiblížíme se našim dětem a porozumíme jim. Tyto děti nám dovolí se přiblížit k ním a když se jich dotkneme, zjistíme, že se musíme úplně před nima obnažit. Nic si nemyslet a hlavně nepracovat s ničím, co jsme se naučili. Být přítomný a nechat vyvstat to, co vyvstat má. A pouze to následovat. Jinak ty děti znova modelujeme do nějakých modelů. A oni se jen tak snadno nedají. No to si pískej. A oni se nedají, no. A když už jsem se naučila nějaký ten základ, nějaké to vnímání, které trvalo minimálně 2 roky, tak se do mého života dostal anděl, opravdu živoucí chodící anděl na zemi. Zdravím do Košic, Sašku Keselovou. Toto je živoucí anděl na zemi, která má 3 dětičky, má úžasného manžela, úžasné nastavení v životě a tam mi rozkomunikovala duši. Tam jsem poprvé zažila, co to znamená porodit si doma jako prvorodička dítě. Poprvé jsem zažila, že vůbec existuje nějaký lotusový porod. To znamená, že dítě není odpojené a je porozené celé i s placentou. Poprvé v životě jsem se tam dotkla, co to znamená divoká duše. A toto byla obrovská změna v mém životě, že to, co jsem si doteďka myslela, že něčemu rozumím, něco umím, rozbito zase na padrť a začínání úplně od té malinké příčky něčeho, co vůbec funguje. Nová evoluce dětí, nová doba dětí, nové učení, co nás přesahuje. Co nás tak přesahuje, že máme jenom otevřenou oči a pusu a prostě koukáme.
co nás přesahuje. No, přesně na tohle tématy v nejbližších dnech, týdnech chystáš několik přednášek. Takže si budeme povídat o tom, jaké dnes děti jsou, jaké se rodí, co všechno nám přináší a co všechno nám budou hovořit. A budeme to točit. Takže se těšte, něco vám určitě zpřístupníme. My jsme se domluvili. No, Simonko, máš nějaký osobní vzkaz pro diváka, jako podporu na jeho cestě za jasném, co by si mu třeba mohla v tuto chvíli ve zkratce předat? Nějakým způsobem ho povzbudit? Nějaké Simonino požehnání nebo radu? Žijte své sny. Žijte opravdu své sny. Ty největší sny, co máte, žijte naplno a věřte jim. To nejsou jenom sny, to je vaše realita, která se vám stále vrací a připomíná, že to jste vy. Děkuji ti, Simonko, moc, že jsi přijala pozvání, že jsi nám to tady všechno tak krásně řekla. Děkuji, toto je Simonka Hojdyš. Pokud se vám líbí cokoliv, co tady dnes říkala, tak veškeré odkazy na Simču, na její stránky, na její Facebook budou zase pod videem. Pokud se vám líbí Motivárna, chcete vidět nějaké další videa, klidně klikněte dole na odběr anebo na další rozhovory. No a my se s vámi rozloučíme. Mějte se krásně a mějte se rádi. Ahoj.